Přijeli jsme s skupinou, která je namíchaná z táborských a chýnovských. A dneska bychom chtěli povídat o modlitbě. A mám takový odvážný cíl dneska. A ten můj cíl je, že každý z nás se pomodlí hlasitě za některého svého kamaráda, spolupracovníka, spolužáka, tak aby vlastně ten spolužák to slyšel. Takže to je můj cíl pro dnešní setkání. Je to takový odvážný, ale věřím, že bychom to mohli zvládnout. A chtěl bych se modlit na začátek a potom bychom měli krátké oznámení. Tak Bože, prosím, aby ty jsi dneska mluvil k nám, aby jsi nám otvíral oči a aby jsi nám otvíral srdce, aby jsme viděli nový výzvy, který ty máš pro nás v životě s tebou. Amen. Tak poprosím Matouše o oznámení. Sedmnáctého února, což, jestli jsem se dobře koukal, je za 14 dní, nebo za týden už. Tak za týden už. Bude první setkání vedoucích ohledně dorostového tábora a rád bych vyzval i ty, kteří se ještě nikdy jako neúčastnili tábora, že nebojte se toho, kdybyste jako chtěli nám pomoct s přípravou tábora, tak určitě budu rád za každý nový tváře, protože každá nová tvář má nové nápady a obhacuje celý ten tábor a vlastně celou tu akci. Takže kdybyste někdo chtěli se účastnit toho tábora, jakkoliv, i třeba tak prostě příští týden po shromáždění se sejdeme v klubovně. A kdybyste nám chtěli aspoň pomoct za modlitbách, pokud budeme o to mít, tak budu za to rád. Tak ještě má někdo nějaké oznámení? Takže, ano. Dobré ráno. Dvě oznámení, která přišla na poslední chvíli, takže se nemohla dopředu vědět pokymu. Příští týden 17. kromě setkání dorostového týmu na přípravu tábora bude taky sbírka na ETSku, takže můžete také přispět. Tady v rámci sborové sbírky, to je jedna věc. Druhá věc je, že ohledně manželských večerů můžete vidět v televizi několik pořadů. Dneska by měl být zveřejněn rozhovor s manželi Guttnerovými na DVTV, pokud sledujete internetovou televizi tuhletu. Zítra ve 12.30 v pořadu Sama doma vystoupí také, pak budou ještě večer v 7 na Událostech a ještě je tam několik pořadů. Mě by vás to zajímalo, jak vám to ještě najdu. Takže to je k manželským večerům, které u nás budou začínat také příští neděli. Připomínám také ještě, že dneska po shromáždění setkání těch služebníků, kteří se na tom budou podílet. Děkuju. Takže já děkuju a pojďme ještě chválit Boha.
Takže modlitba. Různí lidi mají různý představy o tom, co to je modlitba. V různých náboženstvích se lidé modlí různým způsobem. A v křesťanství modlitba je něčím zajímavá. Vlastně běžně, když se lidi, kteří nechodí s Ježíšem, modlí, tak jak vidíte, nebo jak znáte, když se modlí lidi, vlastně když nechodí s Bohem? Většinou je to tak, že se snaží Boha vlastně přemluvit nebo naklonit si na svou stranu nějaký vesmírný energie, snaží se vlastně nějakýma svýma obětma nebo nějakou prací nebo opakováním modliteb vlastně získat to, co chtějí. A v čem je vlastně křesťanská modlitba jiná od vlastně pohanské modlitby? V čem je rozdíl? Ten rozdíl je dobře vidět ve dvou příbězích. A první kontrast, který přichází, je, když vidíme Ježíše, když se modlí. A když Ježíš se modlí krátkou dobu, anebo když se modlí dlouhou dobu. A možná si vzpomínáte, když Ježíš vlastně byl před ukřižováním, tak víte, za co se modlil? Ježíš vlastně, když měl jít na kříž, když měl být vlastně zabitý za naše viny, za to, že my jsme se vzepřeli Bohu. Tak já to přečtu. Ježíš se modlil vlastně tak, že na ně začala padat hrůza a tíha, protože měl nést všechny viny světa a modlil se slovy, je mi úzko až k smrti, Otče, pro tebe je možné všechno, odej mi ode mě tento kalich. Jo, to je velmi jako silný. A tuhle tu modlitbu se modlil celou noc. Byla to jeho vlastně nejdelší modlitba. A modlil se, odej mi ode mě tento kalich, ale ne, ať je to tak, jak chci já, ale chceš ty, Bože. Takže on měl hrůzu, on měl tíhu, on se toho bál, ale říkal, chci prostě, Bože, jestli je možný to nějak vyřešit jinak, vyřeš to jinak, protože je to hodně těžká cesta přede mnou, nevím prostě, jaký to bude. Ale ať to není tak, jak chci já, ale jak, Bože, ty chceš. A to je vlastně pro nás inspirace, jak, vlastně, jak přistoupit k dlouhé modlitbě. Někde přistupuju k dlouhé modlitbě způsobem, že se snažím přemluvit Boha, že se prostě modlím pořád za stejnou věc, že pořád vlastně říkám Bohu, Bože, chci tohle. Ale Ježíš vlastně to dělal taky, ale připojoval k tomu, ne jak chci já, ale jak ty chceš, jak ty to vidíš. Takže odej mi ode mě tento kalich, prostě ať mě mine tato hodina, ať nemusím jít touhletou cestou smrti, prostě vyřeš to nějak jinak, Bože. Ale ne, jak chci já, ale jak ty chceš. A když přemýšlíme nad krátkou a dlouhou modlitbou, tak dlouhá modlitba je to, co proměňuje naše srdce. No, dlouhá modlitba je to, co nás směruje na Boha, to, co nám ukazuje Boží srdce, to, co Bůh chce v našich životech. Takže když se Ježíš modlil dlouho, modlil se proto, aby měl to Boží nasměrování, aby věděl, kam ho Otec vede. Naproti tomu, krátká modlitba, pamatujete si, kdy Ježíš udělal svůj největší zázrak? Člověk už byl několik dní mrtvej, už vlastně byl v hrobu a Ježíš ho vlastně oživil, vzkřísil. Zase ten člověk žil. Byl to Lazar a jak dlouho trvala Ježíšovi modlitba za Lazara, když vlastně udělal svůj největší zázrak za celý život? Bylo to přesně 30 sekund. nevím přesně, ale zkuste mi to změřit. Otče, děkuji ti, že jsi mě vyslyšel, já vím, že mě vždycky slyšíš. Ale říkám to kvůli zástupu, který stojí kolem, aby uvěřili, že jsi mě poslal. Lazare, pojď ven. Hotovo, nic víc, nic míň. Takže největší zázrak a prostě Ježíš to dělá velmi jako za krátkou dobu. Zase, aplikace pro nás, když Boha o něco prosím, když mám nějakou představu, co by Bůh měl udělat v mém životě, v životě lidí, tak můžu se za to modlit krátce, nemusím to furt opakovat, nemusím přinášet vlastně oběti pro to, aby to Bůh udělal. Ale můžu Bohu důvěřovat, modlit se za to krátce a vědět, že Bůh mě slyší, protože Bůh nás slyší vždycky. Takže to je ten kontrast. Dlouhá modlitba, krátká modlitba. A když přemýšlím
nad našima kamarádama, nad našima spolupracovníkama, nad lidma ve škole, kteří jsou kolem nás, spolužákama, tak já bych rád, aby zažili modlitbu od nás, já bych rád, aby zažili vztah s Bohem, který my máme a který oni můžou vidět na nás. Chtěl bych, aby oni se mohli setkat s tou milostí. To, co bych nechtěl, aby se stalo, že vlastně se naši kamarádi budou modlit na poslední chvíli. Vlastně žijeme v České republice, která se říká, že je ateistická a tak dále, nicméně každý člověk, Čech, když mu teče do bod, tak se začne modlit. A máme připravenou takovou scénku, jak to může vypadat, tak pojďme se na to podívat. Cože? No, ale jako teď už to nemá cenu asi kontrolovat. No to ne, no to je, že jsme zajistili. Takže je škoda, když se musí lidi modlit na poslední chvíli bez přípravy. Pojďme jim dovolit zažít modlitbu, pojďme je pozvat do vztahu s Bohem, aby se nemuseli modlit, až když už jim teče do bod, ale aby se mohli začít modlit a žít s Bohem ještě dřív. To, co bych rád, aby jsme vlastně se krátce pomodlili za našeho kamaráda, aby začal žít s Bohem, aby ty jeho poslední slova nemusely vypadat takhle. Takže to je jedna část, máme to za sebou. Pojďme dál. Když se vlastně mluví o modlitbě v Bibli, tak někde se mluví, jako že to je vůně, která vlastně voní v nebi. Já chci, abyste si užili vůni, která voní v nebi, když se modlíte. A podobně to vonilo, když se modlil jeden člověk, který se jmenoval Bartimeus. To je strašně zajímavý příběh a nikdy bych neřekl, že to je příběh o modlitbě. Byla vlastně scéna, kdy Ježíš procházel mezi spoustou nemocných lidí, prostě tam bylo hodně nemocných lidí a Ježíš vlastně slyšel jednoho člověka, který na něj křičí, otočil se, zeptal se, co pro tebe můžu udělat, člověk řekl, ať vidím a Ježíš ho uzdravil. A máme to pro vás připravené jako scénku a přemýšlejte, kde tam je modlitba a jak ta modlitba odpovídá tomu, jak my se modlíme k Bohu. Ta modlitba tam... Dobrý, já to řeknu potom. Pojďme na to. Je to Ježíš?
já nevidím, jak si se asi moc všimnout, takže já bych potřeboval pomoct. Ježíši, Ježíši, prosím, pomoz mi! Co pro to je mnou udělat? No, já bych potřeboval vidět. Ať vidíš. Děkuju. Výborně. Viděli jste tam modlitbu, vlastně Ježíš prochází kolem toho Bartimea, nebo kolem Marka, a vlastně nemá v plánu se tam zastavit, prochází dál, ale Bartimeus na něj křičí, volá na něj, Ježíši, synu Boží, smiluj se nade mnou. Prostě křičí po něm, vidí, že prochází, upoutá jeho pozornost a Ježíš se zastavuje. Původně ty jeho učeníci říkali, prostě mlč, tady prostě Ježíš má nějaký plán, někam jde, nezastavuj ho, ale Ježíš se zastaví a potom říká, hele, přiveďte mi ho, oni mu ho přivedou a on ho potom uzdraví. Tak někdy moje modlitba na takovémhle místě by zněla ve smyslu, Ježíši, tak když procházíš teď kolem, tak prosím, smiluj se nade mnou a prostě, jestli chceš, tak mě uzdrav a prostě, jo, a amen. A bylo by to takový jako tichý, neagresivní a neintenzivní. Tady vidíme úplný opak. Bartimeus je velmi intenzivní, křičí, upoutá Ježíšovu pozornost, přikřičí celý dav a vlastně vidí, že Bůh je blízko a vlastně úplně se pověsí na Boha, úplně mu důvěřuje, úplně jde za ním. A tenhle příběh o modlitbě vlastně Bartimea je pro nás inspirací, jak se můžeme modlit, jak můžeme křičet na Boha, jak můžeme upoutat jeho pozornost, jak můžeme ukázat vlastně, o co nám jde, o co nám leží na srdci. Jo. Tak další část, kterou máme, tak je modlitba hned a nahlas. Někdy se stává, že slíbíme lidem, že se za ně budeme modlit. Nevím, jestli jste to někdy udělali, ale když některý, třeba na střední škole se mi to stalo několikrát, lidi věděli, že už jsem křesťan a vlastně, když jsme si povídali, tak mi řekli nějakou svoji těžkou věc, něco, za co jsem věděl, že bych se mohl modlit. A buď to jsem ani neřekl, že se budu modlit, řekl jsem jenom, tohle je fakt těžký, ať se ti to prostě daří, ať se ti v tom zadaří. Když už jsme měli lepší vztah, tak jsem řekl, budu se za to modlit doma. Pak jsem přišel domů, zapomněl jsem na to. A někdy jsem se teda i modlil, ale často se mi stávalo, že jsem vlastně nedodržel ten svůj slib. A já bych se chtěl teď zaměřit na ten kontrast mezi tím, když slíbíme, že se budeme modlit za někoho a modlíme se hned. A chtěl bych, aby jsme zkusili udělat ten odvážný krok, se krátce pomodlit a vlastně hned s těma lidma, když se nám svěří s něčím těžkým, s něčím, s čím víme, že můžeme jít za Bohem. A chtěl bych, aby jsme zkusili se modlit hned s těma lidma, a protože Bůh říká, že jsme Boží dílo stvořený v Kristu Ježíši k tomu, aby jsme dělali dobrý skutky, který Bůh předem připravil. Takže to je jako když Bůh vlastně dělá dárky, posílá nám je po takovým jedoucím pásu a ty dobrý skutky přichází k nám a my jenom rozbalíme a můžeme vlastně udělat tu dobrou věc. A můžeme žít v těch dobrých skutcích, v těch dobrých věcech, které nám Bůh připravil. Nemusíme za každou cenu se snažit něco urvat, něco prostě někam vnutit nebo silně se prostě nějakou manipulací se někam dostat, ale můžeme čekat na to, kdy Bůh vlastně nám dává ty příležitosti, dává ty dobrý skutky, který můžeme naplňovat a žít v tom. A jeden z těch dobrých skutků, věřím, je, že se můžeme modlit za svý kamarády. Máme takovou krátkou scénku, kde si to můžeme zažít, ten rozdíl mezi tím, když se modlíme za někoho hned, anebo když se za něj, kdy mu slíbíme, že se budeme modlit. Tak jo, tak ano, co jsem to jenom chtěla?
Nevím, jestli jste to cítili, ale mně se strašně líbí tato scénka, protože v tom druhém případě tam vzniká vztah mezi nima. Vzniká tam důvěra, vzniká tam něco jako nepopsatelného, krásného. A přitom je to jenom modlitba hned. Nevím, já třeba s tím nemám moc zkušenost v životě. Párkrát jsem se takhle modlil za svý kamarády nebo za cizí lidi, ale vidím, že když se za někoho modlím, že tam vzniká vztah, že tam vzniká blízkost, že tam vzniká něco vzácného. A jo, myslím, že to má velkou hodnotu a je to silnější, než jenom slíbit, že se budeme za někoho modlit. Dělali jsme průzkum veřejného mínění vlastně ve Veselí nad Lužnicí, v Chýnově a v Táboře, aby jsme zjistili, co by lidi, kteří vůbec neznají Boha, nechodí s Bohem, řekli na to, když vlastně byste jim nabídli, že se za ně budete modlit. Vlastně, co si lidi myslejí o tom, o modlitbě, jak si vůbec představí modlitbu, co to je modlitba pro ně a jak reagují na to, když vlastně byste jim nabídli, hele, můžu se za tebe modlit? Pojďme se na to podívat. My teď jedeme do Veselí nad Lužnicí natáčet průzkum veřejného mínění. Bude to průzkum veřejného mínění na téma modlitba. A chceme se ptát lidí, co by řekli na to, kdyby někdo známý tím přišel a navrhnul jim, nabídnul jim, že se za ně bude modlit. Máte někoho jakoby věřícího u vás v rodině, nebo no, třeba babičku, nebo mamku, nebo někoho, nebo znáte někoho, třeba já nevím, kamaráda? No, asi kamaráda. Jo. No. Co byste řekli na to, kdyby ten kamarád k vám přišel a vlastně nabídnul, že se za vás bude modlit vlastně jakoby v reálném čase, to znamená, přijde za tebou a řekne, hele, vím, že máš třeba tenhle ten problém, můžu se teď s tebou tady jakoby za to modlit? Jaký by to bylo pro vás? Já? No tak to záleží na tom, jestli by to musel jako vážně, nebo... Tak určitě. Tak jako vyloženě vážně by to musel. Tak kdo by to byl zase, že jo? Ten kamarád třeba, no, máš věřící kamaráda. A... No tak, já nevím. Tak já si myslím, že by asi ani nikdy jako nepřišel za náma. Setkal jste se s křesťanama někdy třeba ve svém životě, nebo v... No, nesetkal jste se s křesťanama přímo. A máte nějaký známý nebo kamarády, který jsou věřící? Ne, jo. Nemám. A kdybyste měla a takový člověk by přišel za váma a nabídnul vám, že se za vás bude modlit za něco? No, jaký by to bylo, já nevím, já si to nevím představit, mně se to ještě nestalo. Mně se to ještě nestalo, ale jako z druhé strany proč ne, jako to nikdo asi jako mi neubližuje, ale jako... Těžko říct, no, já si to nevím představit, já se o té situaci nevím žít, protože sama nejsem věřící. Aha, jo. Jo, tak samozřejmě, že to není odvržení hodný. Jo, je to ocenění hodný, ale nesetkal jsem se s tím. Jo. Je to jako v podstatě nic moc neříká, jo, my jsme v tom jako jeho věc, že jo, když na to věří dobře, ale... Jako, no, potěšilo by mě to, že mě jako kamarád vlastně se stará o mý jako problém, že jo, to by mě potěšilo. Jo, já jako takhle, já nemám jakoby problém s tím, když někdo věří, když mi to nenutí, abych jako, a nepřemlouvá mě, nemám s tím problém, jako jo. Člověk se hodně váží od lidí. Ještě no? Hodně by si to vážil určitě. Vážil by si to. Myslím si, že v životě člověk jakoby je to nejcennější, když má kolem sebe lidi, který na ně myslej v tom prvním slova smyslu. Tak to beru jako pozitivně, že mi ten člověk myslí a že vlastně chce pro mě dobro, nebo myslí na mě. A modlí se někdy s tebou? Ne. Ne. A už se někdo modlil někdy s tebou? Ne. Ne. A kdyby se někdo modlil s tebou, že bys to slyšela a byla bys tomu přítomná? Tak já se bych se tak nějak zkusila nějaké myšlenky a pocity nějak zkusit sdílet. Ale byla jsem v Anglii a byla jsem tam u hodně věřící paní, takže mi říkala, že by se o mě, ne, za mě pomodlila. To je hezký. A už se za vás modlil někdo tak, že byste to i slyšela, jako tu modlitbu? Nikdy. Mm-hmm. Nikdy? A jaký by to mohlo být? Nebo jaký by to bylo pro vás, kdyby se někdo modlil za vás na hlas? Asi dost motivační.
a podporující vůči mojí osobě. Motivační a podporující, teda to je hezký, to je hezký teda. Wow. Takže lidi byli vlastně překvapení vůbec tou myšlenkou modlitby, často si neuměli představit vlastně, co to je modlitba. Měli vlastně úplně prázdný box, žádná zkušenost, žádný zážitek s tím. Vlastně všichni řekli, že nikdo se za ně nikdy nemodlil vlastně přímo a zároveň všichni řekli, že by byli rádi, že by vlastně chtěli, že by to pro ně bylo pozbuzující, že by to bylo motivační, že by se jim to líbilo, že vlastně jim tím někdo neubližuje. Ta jedna paní říkala, že když někdo věří, tak ať si věří, že mu to nebere. Takže tím zároveň říkala, jestli zase za mě bude modlit, tak je to jeho věc. A vlastně lidi jsou rádi, když jim nabídneme modlitbu, když jim nabídneme nějakou spoluúčast. A jo, mě to samotně překvapilo dost, co lidi říkali, ale opravdu jsem viděl, že by byli rádi. A za tu poslední holčinu jsme se i mohli modlit a vlastně v tom videu ta byla ráda. Takže přemýšlejte nad tím a pojďme chvíli chválit Boha.
Tam je strašně krásný, jak vlastně Bůh něco řekne a začne se to dít. Bůh řekne prostě buďte ryby, jsou ryby. Buď světlo, je světlo. A všechno vlastně se na zemi děje tak, jak Bůh řekne, tak, jak Bůh chce. A pak se něco stalo, kdy vlastně lidi se rozhodli, že se otočí Bohu zády, že si budou žít po svém. A v podstatě od té doby se na téhle zemi nedějou věci tak, jak Bůh chce. Aspoň v mém životě to tak vidím. A vím, že Bůh třeba něco chce, já chci něco jiného a udělám si to po svém. A vůbec se nestane v mém životě to, co Bůh vlastně chtěl pro mě, ale stane se to, co jsem chtěl já. A Ježíš, když učil svý učedníky, jak se mají modlit, tak jim říkal, ať se modlej, přijď tvoje království, jako je v nebi, tak aby bylo i na zemi. Ať je tvoje království jako v nebi, tak i na zemi. A v nebi se děje to, co Bůh chce, ale tady na zemi to tak není vždycky. Někdy, když vidíme, jaký problémy vlastně mají lidi kolem nás, tak si říkáme, no Bůh jim určitě pomůže, bude to tak, jak Bůh chce, ale opravdu to bude tak, jak Bůh chce, když ani v našem, ani v mém životě nejsou věci vždycky tak, jak Bůh chce. A Ježíš vlastně učil učedníky, aby se modlili za to, aby se děli věci tak, jak Bůh chce. A v Biblii je napsané dokonce, že Bůh chce, aby všichni lidi byli zachráněni a došli k poznání pravdy. Ale jak víme, tak se to neděje. A my v tomhletom, v této části máme zásadní roli v tom, když se modlíme za lidi, když se modlíme za věci, tak vlastně děláme to, co Bůh chce, aby jsme dělali. Modlíme se za ně a ta modlitba nějakým zvláštním způsobem má tu moc, že Bůh se k tomu přizná. Bůh udělá potom to, za co se modlíme. Ne vždycky,
ale Bůh chce, aby jsme se modlili a Bůh rád vyslýchá naše modlitby. A je to vlastně jako, že přinášíme nebe na zem. A my často žijeme ve vztahu s Bohem, žijeme už vlastně v nebi, ale jsou lidi kolem nás, kteří ještě nežijou v nebi, ale žijou vlastně v pekle. A to peklo už mají tady na zemi. A tím, že jim nabídneme vlastně modlitbu, tak je zveme do toho, aby ochutnali, jaký to je být chvilku v nebi, aby ochutnali zájem, aby ochutnali vlastně to, že se o ně někdo zajímá, to, že někomu na nich záleží. A teď jsme měli takovou teorii, já jsem něco povídal, a já bych chtěl, aby jsme teď šli do praxe. Máme pro vás připravený modlitební takový provázky. A pro ty nejodvážnější z vás, tak ty nejodvážnější chci vyzvat, abyste si vzali provázek, zavázali si ho na ruku a ten provázek vám bude připomínat to, že vlastně se můžeme modlit za lidi kolem nás. Mám takovou výzvu, vemte si provázek a ptejte se Boha, koho vám vlastně posílá na ten týden do života a až se s tím člověkem pomodlíte, tak potom si provázek rozvažte, anebo se můžete nechat a pomodlit se s dalším, protože to je trochu návykový se modlit za lidi a je to skvělý. Ale zároveň to chce odvahu, takže pokud byste chtěli jít do tohle toho, tak si vezměte provázek a můžete se modlit za lidi kolem nás. A aby jsme jenom neměli teorii, tak já bych chtěl, aby jsme trošku udělali praxi. Takže mám tady 4 lidi, kteří vlastně si k vám sednou. Já vás poprosím, abyste se rozdělili do 4 skupin. Takhle, jak přibližně sedíme, tak vlastně se ani nemusíte hýbat. A tyhle ty lidi mají připravené nějaké věci, za co budou chtít, abyste se modlili za ně. A zároveň můžete přemýšlet vy, za co byste se chtěli, aby se tito lidé modlili za vás. Možná, jestli si můžete stoupnout, Páji, Ondro, já a Noemi. Ještě, Ondro, si stoupni. Cože? Potom. Jenom si stoupni, aby tě viděli lidi, kdo si. No, já vím. Skvěle, takže máme provázky všichni a budeme se za vás modlit. My se ještě domluvíme s Ondrou. Tak jo, takže všechno je jasný. Teď, kdo bude se chtít modlit dlouho, tak se můžete modlit dlouho. Já už nebudu nic povídat. Kdo se budete chtít modlit krátce a už jít třeba na občerstvení, tak se modlete krátce, běžte na občerstvení, je to úplně na vás. Máme teď na to zhruba 10 až 15 minut, takže díky za pozornost. Díky za to, že jste byli tady. Ať jste s Bohem a pojďme se modlit všichni. Ondra zároveň bude ještě hrát tady takový podkres hudební.